Takže tohle podle mě pro Jiřího Lehečku samozřejmě i z hlediska nějakého žebříčkového postavení bude nejtěžší soupeř. A trochu se obávám, že už Stefanos Tsitsipas bude konečná pro Jiřího Lehečku. Souhlasím, Davide, s tebou určitě, že to bude pro Jirku Lehečku asi ten nejtěžší soupeř. Samozřejmě, ale já jsem si to myslel třeba v prvním kole, že Borna Čoriš pro něj taky bude velice těžký soupeř. Takže nehodlám a nebudu říkat, že...